Tak teď už nám nezbývá nic jiného, než prostě kontaktovat vole tady to. Já no. Let's do it. A já prostě nechci tam ty vole. Tam můžeš něco koupit, ne? Určitě, určitě něco koupím. Jsem z toho super. Oh. Štverec, ty vole. Zrovna jsem ubral dva, ty vole. Můžu tam pracovat. No tak ono to zase dva se bere třeba, ne? Mohlo by, no. Hustý! Přidávají 10 vole k míření tyhle náboje. Takže prostě úplně nejvíc pecka. Oh damn it! Tak jde na to, no. Andromedon. To je takový ten robot, co z něj cáká ta kyselina. To si možná taky ještě neviděl. Vítký. Ty vole, toho si pondáme. Sektopod, vole, no. To se dalo čekat. Ty vole, tak kterou? Radši gatekeepera, vole, nebo sektopoda? No tak, záleží na tom potom, co píšou tady taky, ne? Co se stane? Asi jo, no. Tak určitě tohle, no. No, ale tak to druhý. No. Vidíš, když se ti stane tady to dárky, on, tak prostě budeš mi všechno drahý jak pičva. No, jenom kontakty, no. A ty já zrovna se chystám udělat, viď? A tak jo, tak dáme tohle, no, ale dostaneme strašně po prdeli. A tak tam máš něco vyknout, tady, to má, tady máš něco zničit, no, tak to je jednodušší. No. Myslíš, že budeš muset doběhnout, plentnout a... Ne, normálně to můžeš rozbombit na dálku. Nice, no. Ty vole. Tak, vteřinku, rozhodíme equip. Oh, let's do it. Oh, you're gonna die. Oh, you're all dead. Tak budeme prostě roubojit a všechno, že jo? Tak ale tady odsaď? Imperátor furt jo. Ne? Tady odsaď bychom normálně mohli rozmrdat rovnou odsaď prostě. Jasně, že jo. Ale oni tam určitě budou, ne? Ale oni neuvidí, možná. Ne. Teď si tím zahynem, a to kvůli mě. Jasný, ty vole, já fakt myslel, že prostě... Píči, vole. To byl pésný. Ty král, co teď? Co teď budem dělat? Ty vole, ten nahodil Overwatch, píčus. A jo, no to mě to nedostřelí, že nebo se postavit. Ty vole. Máš. Ujja. Hajzl, vole. Bohek. To tam dostal, tak. On se naser klidně, borče, mě to nezajímá. Moje mu pošli mu tam skrz tu střechu ještě jednu. Umřel. Myslím, že umřel. To si piš. Takže největšího zmrda máme z krku. To ono nemá. Tak jdeme na to. Má je to tam fláknu, jak vole. Tak je dobráš. Nemá. Má buď jedovat, jedovatý plyn, anebo plazmu. Nevím, co je lepší. Jedovatý plyn funguje jenom na organickým přátelé, že jo? A teď já nevím, jestli tohleto, jako on to řídí UFO, tak by mu to mohlo nandat, no. Zkusíme.
Damn it! OK, tak dobře, tak... Tak... Aspoň takhle. Schytá to i ten civil, ale to se vede. Schytá to i ten civil, no, ale... Prostě válka je svině. Mě to tam pošli za rachy, kempačo. Tum. Probiť. Shane West, ty vole. Ah. Ach, tak ty to tady můžeš vole rovnou rozjet ve velkým. Tam potřeba zabít, no, ale nikdo by mohl chtěli znovu, že jo. No, jasný, no, ale... Ne, počkej, to je Howard Crowley, vole, tak ten bude chtěl Halloween. Bude, no. Ale jdi na to, Howarde. Ty vole. No? To víš, no mám to na sol. Jenže on se ještě probere, ne právě? Jo. Hmm, tohle můžeš zabít dvakrát. Doplné, jo. No to je prase. No dobře, teďka bude ještě chodit a cákat kyselinu kolem sebe, ne? Dokud to nesejmeme. Ale střílet to už nebude. Snad ne, no. Pokud doufám, že ne. Ty vole. Vidíš to? Slyšíš to? To je ten velký robot. Tak se otřásal země. Kde? Píčus. No, oh, oh! What in the? Hmm. No, myslím, děvče rozdejte. Ty vole, děvče, snaž se, vole. A ten kostelec pojde do hoven, ale. Ty vole, víš, tohle gun je prase. Ah. Tenhle humus. Ne, protože se vůbec netrefíš, vůbec nemáš šanci trefit. Vůbec se netrefíš, oh. Ty jo, netrefil se. Oh. Nebo děvče, to zvládnem, všechno bude v pohodě. Ježiši Kriste. Bylo to nahoru, myslíš, píši? Myslím, že jo, ale... Tenhle moc mu to nevyšlo teda, ale... Co? Co? Ty jmenu, střílet asi nebude, ale věřím tomu, že nablízko by mě klidně fláknul něčím. Mm. Přemýšlím, jestli rozbít toho roboida, nebo se vyhýlovat. Tak uvidíme, co ostatní. Ty vole, děvče, ty bys mohla nandat. Ale toho nezabije. Na to serem. Tak. To tako, no. Ty vydrž, děvče. Zabij tu karavinu. Wow. Ať to. Teď už zbývá jenom robot a ojco, ne? No, ještě velký robot. Ještě velký robot, no. Počkat. Kurva, vy tam nikdo nedoběhnete prostě, vy jste marný. Ty vole, asi bude moje... Tak uteč, no. Trochu víc ještě, kurva. Tak ono to bude střelit. Já vím, no. Tak uteč dozadu tady. Tak jo, no. Sraně. Do klínoch. Přesně tak. Damn it. Fakt doufám, že si proto přijdu. Aho. What the? Ty hovne. To tam. To víš. Už
přijde hodně vidět, ale... Aha. Ne? Ty hovado! Píči drát. Oni se prostě propadli tím stropem, že jo? Damn it! Ty vole, tak to je dílo, to jo. Jo, docela bych ale potřeboval tu bábovku, co umí vyhýlit všechny najednou, ale... To tady s náma asi... Jo, je! Tak jdem na to. Na hodě restoration. Musím nejdřív vylepšit toho drona. A na to musím rozpitvat vole jejich roboidy a na to nemám čas. Protože prostě zkoumám něco vnitř. Šest kol ještě, já se už bych musel to nakovat, ty vole. No, ty jsi šikovný. Aha. Dobre. A, když asi nemá armor, tak ho to zabije. Power de ole. Ale to. Ještě ten velký. Já si ten velký píčus, no, ale mě by bylo dobrý odpálit ty vole už tu věc. Tam vypadá i tup. Koukám na to. Ale vůbec nevím, jak se tam jako dostat. Ona se tady nějak blokla, vole. Nemůže, ne? Nemůže. Vnikám. Tak to bylo to. Nebo to. Ideálně zase vyběh nahoru, abychom měli... No, no, nevím ty vole. To nevím ty vole, tak asi se nevím radši. Vem to jak vyp. To víš. S tím nesady tady, vole. Pak když ti takhle hodí ten granátec, vole, tak... Není úplně dobrý, kde furt tu sebe, vej, ty vole, co je to. No. Ale řekl bych, že tyhle dva jsou prostě fakt zaražený v tom gauči. A nejsou. Tenhle ne. Super. Já ho tam furt slyším. Mega roboida. Má kolik životů? A to jak prase a může vystřelit snad třikrát za kolo, ty vole, prostě úplně uchyl. Chápeš to? Vůbec nerozumím. Vlastně tu prostě bugla. Tak ty tady zůstaň, včera, co s tebou mám dělat? Co je? Já mám se to tady, to prostě rozpadá. Berte, děvče. Ale, hacking. Snad budeme mít kliku. Konečně nějaký jednou. No, tak jo, no. Co si děláš, kozy z plasteriny? Ty pičo! To ne! To byl fail jak piča, tak počkej, jak... Tady odsaď tam snad uvidím. To máme jenom 4 kolce prostě. Úplně v prdeli.
Už jak máme vyběhneš ven, tak tam prostě bude mi to jasný, robot. Je mi to jasný. To je mi úplně jasný. No, ty jsi tady prdeli. Tele. To jsme na nějaké lidi, jo? Těla mohla by, právě. Myslím, že by mohla. Šilda. No, to je pečka. Tak, sypte to tam. Že jo. To bude to. Sypíš. Vlastně to mám, vole, za kempena v gauči. To stala pro mouž, jo? Stala pro mouž, vole, za gaučink. Za gaučink. Sypíš, jo. Já vím, vole, tak nezdržuj. Abych to musel odpojit granátem prostě celý tady ten... Tady ten nesmysl. No ale v první řadě budeme... V první řadě prostě musíme zabít tohle, no. Ty máš, vole. To si vůbec nevšiml, že ale dobrý. To jí má skoro vždycky, ten červený. A je to. Tak už ho budu chtít do baráky, tak to není vůbec. Ty vědíš, že on tady nikdo nemá žádný výbušně. Vůbec. Tak si můžeš všimnout. Já si to vylezu ven a všechno bude v prdili. Ještě ne, no, ale že bude. Co chvíli. Ty vole, nemáme aby to. Naběhni se, moje. A opatrně nebudem postupovat ti. Ty budeš koukat tady takhle. Budeš prostě koukat z okna. To má granát. Skazová taky, ale skazová jako hovnu prostě. No. Ne, to by si zničilo docela. Špatný. Počká. Ja! Dost dobrý, ne? Tak to bylo vychytaný. Ještě tak, ty vole. Tak jo, takže, tady stolec. To bude platný, protože rozboj dovolí. No, to máš těm celé životu. No, začnu to prostě něčím odpálit. Máš granát? Jenom plynovej, tak prdu. Ty máš granát. Ale tak prostě ten bude sniper tam poběží, hodí granát. No to go. Tam nedohodí, vole. Kolacha! Čekat, tak... Prostě to nějak ten barák sundejte něčím. No, už tam vidíte? Ne. Prostě a jednoduše. Chtěla by to pič. Ale má granát. Ty to taky zápalnej. Jo, a má ten shredder gun, ale to si nechám na roubojda. Ty to fakt furt nevidíš, děvče? Ani odsaď třeba? No! Zaplať prdel za to! Ty to
zkus odsaď. Ha. Ale má to. Tak, příštím kole to dorazíme a pak už jenom roubovit. Easy fucking business. Okay, no, to tam uvidí. To je uvidí. Co? Jesus. Co bys měš, vole? Tak, co bylo pěkný od tebe. Ty jo, děvče, ty tam asi sprintuj, vole, ať seš tady co nejdřív. Damn it! Já vím, už na to, neboj. Na to. Fuck you, asshole. Tak, teď vole, půjdem lovit Roboida. Musí pravdě přijde. Chciš jo? Myslíš jo? Myslím, že ale. Ještě nebyl tak jistý. Klidně na hodíli. Tak jako protože, jestli teďka od někde vyleží ten úchyl. Já myslím, že jo. Myslím, že to se přijde, jo. Tak jo. Tak to jsem zvěděl. A řekl bych, že tam odsuď. Je někde zléva. Přišlo mi, že tam odsuď jdou ty divný zvuky. Co? Ty vole, tak se asi pohnem, no. Nic? Kde je? To je divný. No, straší tady od začátku, viď? Mu jako došla kuráž, nebo co? Asi. Sedni si tady k tý popelnici. A číhej. Ty voleno. Tak si proto nepřijde, no. A už je tady. To víš. Prasorouboj. On se ještě nějak rozloží? Jo, on se může ještě zvednout do výšky. Půjčo, ten je hodně nadupaný už. A, jo no, a jinak může prostě projít barákem. To vidím. Skválně. Zkusíme ho heknout? No tak za to nic nedá, když se podíváš. Kolik máš procent, ne? Ty já to nevím právě. Já myslím, že ne, že jestli to zrušíš teď, tak prostě nic neudělá, ne? Tak na to se jdem, jo. Procent, ty vole, no tak to ještě. Nejhustší roboj, no hold. Tak kompaně. No to je stále, že to je určitě. No super. Ačka, než bychom asi měli. Ale on má totiž shredding. No, takže jsi normálně vystřel. Tak super, to je nějakou děvče. Si jo, tak. Hmm.
To bylo jako, damn it. Už další kola, no. Když bych se viděl, aby se další kola nedržel ten rumboj. To by bylo fakt dobrý, jo, jako. Toho se přesně snažím jako docílit, protože jakmile bych celý, tak někoho sejme prostě. Nebo klidně všechny, víš, to je úplně hrozný bombardák. Ty vole, what? Natlač mu to do prdele. Najš. No, ale... No, ale... Ty bych ještě musel trefit tady ten bazeram to. Jo, trefím. Mají všichni už namířený, to bylo úplně... A nám dál. Ještě jedna střela, je to jen. Já vydá. Tak co, tak zkusíme mu... Ne, on to nemá vlastně. On to nemá, to má právě odpojováč. No, víš, že to je pič. No, ale to je. No, ještě jde to nejšlo. Že se mi vytáhl z kouče. Tak co vám tam hodíme ještě? Enjoy. On netrefí do toho, co mám hore, to je škoda. To jo, ale on nebude moc vylíst ven tady tudy, že jo? Protože by se prostě naleptal tu kyselinou píč. Můžu vystřelit bez pohybu tady, ne? Tu píču, cože? No, teď právě. Pět, jo. Zopět je píče. What the? Nebo nahodí štít bez tady. Hovno! Ty vole, hovátko. Tak je poslední, ne? Měl by být, no. Ty vole, dej mu raging. Už to viděl? Ještě nevím. Hulk smash prostě. Ty vole, bylo to dlouhý jak prdel. A 4 wundy. Talk. What a pre-stall. Co? Z čeho to? Nevím, někde jsem to slyšel. What a pre-stall. Něco jako choroš pomož, dělo obloš. Saturation. Arpča. Počkat. To je hustý. To je hustý. To je hustý. Dá mu prostě critication a ještě ho nabourá do budoucna. A tohle? Jakože od ní by dostával ještě další. Ne od všech, to vypadá. No ale tohle? Tohle je prostě taky hustý, ne? Že prostě ji určíš vole před sebou trojúhelník a ona prostě zautočí na každýho. To má ten sniper, veď? No jo, ale ten sniper to musí udělat jako overwatch, když to ona prostě... Když uvidí tři chlápky před sebou, tak prostě vystřelí na všechny tři. Takže já jí to dám. Jezus, vole, to ammunition. Nevadí. Saturation. Co ty, borče? Death from above, vybrat. Já mu dám tohle, všichni ostatní mají tamto. Výborně. Pořádný zásobník. To by se hodilo teďka tohle. O, právě. No tak jo. Tak zatím.